Honzo, gratulace k výhře nad Libercem, ale hlavně gratulace k tvému comebacku do Pardubic. Nejprve pocity, protože ten comeback byl sdělen tak, že je potřeba, aby si vyzkoušel zápasové tempo, takže jak se cítíš po tomhle tom zápase? No, já jsem jakoby šťastný, že jsem zpátky, že jsem odehrál vlastně zase zápas, protože už to čekání bylo dlouhý a samozřejmě jsem to jenom tak jako ošahával, ten výkon nebyl úplně jakože nějaký uchý jaký a i ten prostor na ledě jako samozřejmě tam nebyl takovej, takže já jsem vděčný prostě za každou jakoby vteřinu, co jsem takhle mohl být na tom ledě a že jsem si to zase jakoby, že jsem zase vrátil prostě z té tělocvičny a posilovny zase prostě na ten led a že jsem zpátky. No. Nehrabíme se v té nepříjemné minulosti, podívejme se na ten zápas. Vám se podařil nástup do utkání, vedli jste 3-0 i díky tvému gólu, pak to bylo 4-1. Co říct té první třetině? Předpokládám, že dopadla přesně dle vašich představ. Tam vyšlo pár pěkných akcí, hlavně teda první léně. Ty tam na ně vlítli a vlastně z těch gólů potom pramenila jakoby to, že jsme se trošku uklidnili, ale oni zase museli zapnout a takže se to pak jakoby trošku zase otočilo a díky přesilovkám oni se dostali zpátky do hry. No. Říká se, že jeden nejmenovaný energetický nápoj dává křídla. Byl to právě výkon první liny, který řekněme dodal energii i vám, že třeba i vám se pak líp hrálo? Jo, je to tak, oni prostě samozřejmě tím, že tam dali ty góly, tak úplně jinak se potom hraje a bylo vidět, že i lidi a všechno celkově se to zvedlo a prostě ten nástup byl perfektní, no. Potom se to trošku zlomilo. No. Jaké jsi měl pocity po té, co si dal gól ty? Přece jenom už chvilku to je, co si odešel, takže řekněme, jaké to byly takové ty pocity zase gól v Pardubicích v tom svým drezu? Já, abych pravdu řekl, tak ani jsem to nějak jakoby nepřeceňoval, protože jsem to tam tak jako šťouchnul do prázdné brány, tak jsem byl samozřejmě za to rád, že se to stalo, ale nebylo to ode mě nějaký parádní představení, takže jsem jako se tam rozhodně nejezdil s nosem nahoru a prostě beru to tak, že to byla klika, že jsem tam to takhle dostal předložený, jak jsem to jenom uklidil. Jak zápas plynul, tak Liberec se dvěma brankami snížil na rozdíl jediného gólu. Tam určitě nepříjemná byla to dlouhé oslabení 3-5, vlastně spojený 5-minutový a 2-minutový trest. No, tam se to právě lámalo a my jsme to bohužel neustáli, dostali jsme tam góly a oni tím narostli, ale furt jsme ještě těžili z toho jednogólového vedení a to jsme se snažili jako udržet a potom z nějakých breaků třeba ještě to navýšit, to se nepovedlo a tak samozřejmě, když to je prostě potom dlouhou dobu o jeden gól, tak i z jejich hokejek tam potom ty situace hořejí, že prostě člověk se bojí až do konce a mohli tam skorovat určitě, takže bylo to nepříjemné, no, tím oslabením se to hodně zkomplikovalo. Určitě musíme zmínit minutu a půl před koncem trestné střílení. Jak ti bylo? Věřil jsi, že přece jenom Liberec nemůže srovnat, nebo byl tak trochu na váškách? Já jsem si říkal, že to zvládne Růža, tak jsem mu věřil a vyšlo to, no, i když to cinklo, ale důležité bylo, že jsme to ustáli. No. Ustáli jste, vyhráli jste, máte 3 body. Pojďme k tobě. Jaká je nyní tvoje situace a jak by se měla vyvíjet v těch nejbližších dnech a týdnech ve spojení s Pardubicemi? No, já jsem, věc se má tak, že vlastně tu je zájem, že bych mohl prostě se tu připojit k týmu teďka na pár týdnů, nebo na ty zářijové utkání, tak já věřím, že to dopadne a že když tu zájem je, tak já jsem jako šťastný za to, že já prostě potřebuji teďka dostat kdekoliv prostor, abych zase se vrátil zpátky do hry, takže jsem rád, že to tady přišlo a jestli ta spolupráce bude delší nebo ne, to už prostě bude záležet jako zase tady na týmu nebo na vedení a jak to dopadne. Já každopádně prostě chci teďka hrát a kdy dostanu příležitost, jakoby samozřejmě je to super, že teď jsem se tu objevil a ty Pardubice, že jo, to semka samozřejmě se člověk vrací moc rád, takže prostě když to tady dopadlo, tak by to bylo fajn a když ne, tak budu pokračovat někam prostě, kde tu příležitost dostanu, ale prostě už jsem zdravý a chci nastoupit, takže prostě musím si najít nějaký flag. Když jsme se bavili naposledy, tak ta nálada byla nic moc právě vinou toho nepříjemného zranění, které se ti přihodilo. Teď už je situace úplně jiná, cítíš to i v sobě, že přece jenom ta chuť do hokeje, ta nálada a všechno, že se to opět ubírá tím správným směrem? No, já
potřebu už prostě už hrát ten hokej. Velmi ty tréninky samozřejmě člověku taky jakoby člověk má pocit nějaký odvedený práce, ale po tom zápase to je úplně jiný, že když člověk prostě hraje nějaký to utkání, tak potom prostě to je ta odměna za to, že člověk jako maká, takže já jsem měl strašně dlouhou pauzu, takže teďka fakt už čekám na to, až vyjedu na ten let jakoby pořádně do ostrý soutěže a že budu zase zpátky, protože jako rok je strašně dlouhá doba.